Dobrý den, já vás zdravím u našich prvních aktualit z roku 2020. Využijeme toho, že máme za sebou konec roku a dokonce i konec, nebo blížící se konec vlastně jedné dekády, jednoho desetiletí. A podíváme se dneska na ty aktuality nejenom z měsíčního pohledu, ale podíváme se na ně i z toho pohledu ročního a trošku delšího. Dneska vás budu provázet já, moje jméno je Jiří Cimpel a bude se mnou můj společník Dan Majstrovič. Dobrý den. Začneme tím, jak se dařilo trhům v loňském roce. Dane, máš tomu čísla? Tak ten loňský rok byl krásný z pohledu nějakého růstu, protože ten růst byl víceméně na všech aktivech a na akcích to bylo nejvýznamnější. Když se podíváme na světové akcie, tak ten růst byl přes 27% a ještě větší byl na amerických akcích 31%. Ostatní akcie byly taky růstové, ale ne tak významně. Každopádně asi zajímavý se podívat na ten trh i z pohledu trošku delšího, protože samozřejmě loňský rok nám začal na relativně velkým dně po výprodejích, které byly na konci roku 2018. A pokud se teda podíváme na trhy od předchozího roku ještě, to znamená od začátku roku 2018 a díváme se na to, jak se dařilo akcím v horizontu těch posledních dvou let, tak můžeme vidět, že ten výsledek, ta modrá čára ukazuje na akcie z indexu MSCI World, to znamená ukazuje vývoj globálních akcí, tak je vlastně ta hodnota nižší, než nebyla na té roční bázi. Ten dvouletý výsledek byl někde kolem 22%, což ale pro dlouhodobého investora je vlastně výsledek celkem pozitivní a očekávaný. Znamená to zhodnocení na úrovni kolem 10% ročně, což si myslím, že pro každého akciového investora nebo minimálně toho široce diverzifikovaného je výsledek. Myslím, že je to krásný výsledek. Spokojivý. Tak. Takže co by se dalo říct, je pokud jako investoři jste prospali ty poslední dva roky, procestovali jste je, nebo jste je propracovali a nestihli jste vlastně sledovat, jak tomu vašemu portfoliu se v tom horizontu těch dvou let daří, tak vlastně jste dneska velmi spokojení. Pokud jste byli aktivnější v tomto období, tak pro vás možná ten konec toho roku 2018 nebyl moc příjemný, nebyl moc pozitivní. A pokud jste v tom období spanikařili, prodali jste a dneska čekáte na návrat na trhy, říkáte si, že je čas zase nakupovat, tak jste přišli o velmi podstatnou část toho výnosu, který ten trh měl přinést. Takže za nás platí pravidlo, investujte dlouhodobě, s dlouhodobým hlediskem, nečasujte ten trh. Pokud nastavíte nějakou alokaci, rozložíte si ty aktiva, tak je dlouhodobě držte a případně v průběhu času rebalancujte. Ale nehodnoťte, jestli je čas na trh vstoupit nebo vystoupit, protože se to nevyplácí. Ale finanční trhy samozřejmě a portfolia nejsou jenom akcie, takže Dani, ty si připravil obrázek, který ukazuje, jak se dařilo v tom období i jednotlivým třídám aktiv. Je to poměrně zajímavý srovnání, protože to období bylo opravdu růstový a ať to vezmu průřezem přes všechny ty kategorie akcie, nemovitosti, zlato a inflační dluhopisy, tak pro všechny to bylo kladné období. Překvapivě ale zafungovalo krásně to na konci toho roku 2018, kdy akcie šly do toho mínusu, do toho propadu, tak třeba inflační dluhopisy se zůstaly placatit v tom jedným plusu, tak jak bychom očekávali od těch dluhopisů. A to vidíme třeba i u zlata, který potom nastartoval poměrně významný růst. Proto je asi dobrá ta diverzifikace a dlouhodobost. Takže pokud jste nějaký, řekněme, konzervativnější investor, tak je vhodný nakombinovat různý třídy aktiv, nejenom teda akcie a nejenom dluhopisy, ale různý třídy od nemovitostí, akcí, dluhopisy po komodity, případně to zlato teda, tak jste mohli mít relativně klidný období s krásným kladným výsledkem. Já bych dokonce řekl, nejenom pokud jste konzervativní investor, ale řekl bych, že pokud jste investor, který ve svém portfoliu není příliš ochotný akceptovat ztrátu v řádu desítek procent, řekněme třeba 40 až třeba 50 procent, tak by vaše portfolio nemělo být skládaný jenom z akcí, ale mělo by právě využívat kombinaci dalších tříd aktiv, které budou ten případný pokles zmírňovat a tlumit.
Poslední dobou samozřejmě taky se ozývá spousta hlasů na téma případný blížící se recese nebo ekonomického poklesu. Můžeme číst v novinách o tom, že ekonomika zpomaluje, Německo vyrábí méně aut a podobně. Já jsem si tady půjčil obrázek od serveru Visual Capitalist, který ukazuje krásně to, že recese jsou naprosto přirozenou součástí každého ekonomického cyklu. Po každém růstu prostě přirozeně přichází pokles, po každém nádechu přirozeně přichází výdech. Nemůžeme se do nekonečna nadechovat, stejně tak ta ekonomika nemůže do nekonečna jenom růst. Co je ale důležitý, a na tom obrázku na první pohled patrný, je, že to období těch růstů je násobně vyšší a násobně silnější než období poklesů. Průměrná recese trvá 11 měsíců a trhy při ní, nebo ekonomika při ní poklesne v průměru o 2%. Ale to období růstu trvá v průměru 67 měsíců a ten růst je přes 20%. A to je přesně to, co zajímá dlouhodobého investora. Zajímá nás to, že trhy v mnohem větší míře dlouhodobě rostou, než klesají. A přesně to chcete vidět i ve svém portfoliu. Takže pokud budete dlouhodobě sázet na růst, tak z pohodu trhu zvítězíte. No a Dane, jak se dařilo jednotlivým kategoriím a třídám aktiv v tom horizontu dlouhým, to znamená třeba o tom desetiletým? Pokud se podíváme na tu desetiletku od toho roku 2010, tak tam byl krásný růstový období. Ať už to je z pohledu akcí nebo nemovitostních investicí. A můžou to být i to zlato, který samozřejmě nemělo tak vysoký růst podle toho grafu 29%, co můžeme vidět. Nicméně, tak jak jsi říkal, expanze, dlouhá expanze, desetiletka, už to není opravdu krátký období, je dlouhý růstový období. Velmi často se nabízí právě to, jestli přijde nějaký pokles, nějaká korekce toho trhu nebo ne. A to, co nám to vlastně může říkat to růstový období, je to, že akcie nám hodně vyrostly, vyrostla jejich hodnota a můžeme se bavit nad tím, jestli ta hodnota je úměrná nebo ne, jestli je férová nebo není. Můžeme se podívat třeba na graf od Morningstaru, který ukazuje to vychýlení od té férové hodnoty. A je vidět, že v tom posledním období, oni v tom grafu hodnotí, jsme v tom těch červených číslech, že ten trh akciový je nadhodnocený. Ono to má určitou logiku toho, že v tom posledním období americké akcie rostly významně díky daňovým balíčkům a díky jejich vysoké ziskovosti. Tyhle ty daňové balíčky, ten jejich účinek už posledně vyprchal a v posledních období se bavíme o tom, že je to hlavně o té nabídce a poptávce, kde ta poptávka je enormní po těch akcích a je hnaná ta cena těch akcí právě tou poptávkou. A samozřejmě takovýhle růst a určitý nadhodnocení může časem vést k tomu, že se bude mít ta cena mít snahu vrátit k té férové hodnotě a tím pádem můžeme třeba v následujících obdobích vidět nějaký pokles. Můžeme, ale nemusíme. A nebo můžeme vidět zvýšení ziskovosti těch firm a pak to tu cenu vlastně vyváží a dorovná. Uvidíme, co přijde. Poslední obrázek je obrázek, který ukazuje analýzu od JP Morgan, který vlastně na roční bázi vyhodnocuje, jak se jednotlivým třídám aktiv vlastně daří dlouhodobě. A na tomto obrázku asi to, co nejdůležitější říct, je to, že můžete vidět, že není jedna barva, není jedno aktivum, který by bylo vždycky nahoře, anebo by bylo vždycky dole. A většina těch aktiv můžeme vidět, že někdy je nahoře, někdy je skutečně nejvýnosnější, nejziskovější, ale taky jsou období, kdy to aktivum je nejhorší ze všech a přinese v tom daném roce nejhorší výsledek. Proto sázka na jednu třídu z aktiv, na akcie, nebo jenom na dluhopisy, nebo jenom nemovitosti, nebo jenom komodity, může být trošku sázka na divokou kartu. Někdy to vyjde, někdy to nevyjde a můžete zažívat spoustu divokých období v průběhu toho času, který ne vždycky musíte být schopni akceptovat, nebo tu míru toho poklesu můžete být schopni akceptovat. Uprostřed toho šedivého, nebo uprostřed toho pole vidíte šedivý políčka, který ukazují balancovaný portfolio, který je namíchaný ze všech těch aktiv dohromady. A můžete vidět, že je to portfolio, který vlastně není nikdy ani nejlepší, ale ani nejhorší. A pro zajímavost je to portfolio, který velmi snižuje tu výkyvovost toho portfolia v čase. To znamená, tlumí tu emoční náročnost, kterou pro vás ta investice má. Ty vlny prostě nejsou tak velký.
A je to takzvaný multi-asset portfolio, který je složený z různých tříd aktiv. A to je vlastně model portfolií, který při práci s našima klientama a s jejich portfoliama používáme dlouhodobě a úspěšně i my. Pokud jste si dali pro ten letošní rok předsevzetí, že se svýma investicema chcete něco udělat, pokud přemýšlíte nad tím, že nejste spokojený s tím, jak dneska fungují, tak pak jsme tady pro vás a rádi se s váma na téma vašich investic podíváme blíž. Neváhejte nás kontaktovat. No a to je od nás dneska všechno. My se budeme těšit příští měsíc u dalších aktualit, kdy už se podíváme na to, jak ten letošní rok začal. Na shledanou.